Zdar lidi, vítejte u mého dnešního nového videjka. A jak už si můžete povšimnout, ano, stále žiju, stále, i když jsem byl dlouho neaktivní, ale korona opadá pomalu, ale jistě se nám otvírají akce, otvírají se nám kamenné obchody, otvírá se nám prakticky všechno, tak proč neudělat nějaký další unboxing? Už je to nějaká doba, co jsem udělal poslední unboxing a můj první unboxing už dosáhl nějakých 13 000 zhlédnutí. A k téhletý příležitosti 13 000 views a proč ne 15, Lájo? Protože 13 je prostě zlý číslo. Mám rád zlý číslo. Nadělám si prdel. Takže si dneska rozbalíme balíčky. Bude to víc balíčků dohromady. Dohromady to budou věci v hodnotě nejspíše 13 000 korun plus minus. To je ještě nevím, já jsem si to nějak nesčítal, takže vy to uvidíte v nadpisu. Při nejhorším to bude třeba 14, 15, aby to víc svítilo. Takže já tady mám dneska 5 balíčků. Jo, 5. Takže začneme tím prvním balíkem. Všechno, co jsem objednával, tak budete mít v popisku videa, jo. Objednával jsem hodně věcí z hodně obchodů, z hodně e-shopů. Dnešní video bude mít plus minus půl hodiny, s čím bych počítal, protože já jsem koupil fakt hodně věcí, které budu rozbalovat. Takže v menšinu už jsem doma nenašel, než ten zabiják šavlozubých tigrů. Takže jinak lidi, proč jsem si nakoupil takovéhle věci, když se Airsoft skoro nehraje a když já ho skoro nehraju a když jsem na svým Twitchi říkal, že se budu distancovat od Airsoftové scény. Jedná se o to, že Ivory se mi ozval asi po 2 měsících. A řešili jsme nějaký nesmysly, protože my standardně řešíme nesmysly, jako třeba jestli kráva čůra do stropu nebo takhle. A já jsem mu jen tak nadhodil, jelikož co jsme byli posledně v Chabařovicích, tak naše účast se tam organizátorům líbila a my jsme říkali, že když by byla nějaká dvoudenní akce, tak že bychom mohli přijít. Najednou prostě jako opadají restrikce a Ivory nemá obsah pro videa, nemá natočený gameplay. Já nemám natočenýho prakticky vůbec nic, tohle to je po 3 měsících první video, co natáčím. Takže jsem mu řekl, hele, můžeme napsat panu organizátorovi z Chabařovic a mohli bychom se tam náhodou podívat, ne? Na 2 dny, kdyby pro nás udělal akci. Takže protože já jsem měl ještě předem domluvenou dovolenou a obsah té dovolené mi nakonec vypadnul, takže jsme vyřešili to tak, že já, Ivory, měl by i Airsoft Vlog, Kijudo, Airsoft Team Soichore. Hromada tvůrců bychom se měli podílet na akci 19. až 26. v Airsoft Parku Chabařovice, jo? Odkaz na ten Airsoft Park na facebookovou stránku budete mít taktéž v popisku videa, kdybyste chtěli jednoho z těch youtuberů, nebo třeba i mě potkat, tak byste nás tam měli potkat. Takže, co jsem si objednal, jo? Mám tady nový pásek, protože ten můj původní pásek ke kalhotům se rozpadnul, takže ten stál asi 2 kg. Nevím, co to je za značku. Nějaký MFH, vím, že vy to určitě víte, já to prostě nevím, takže tohle je v prvním balíčku první věc, jo, pásek ke kalhotům. Potom následně, co tady mám? Jinak je to z obchodu militaryrange.cz asi, plus minus, hádám. Takže co pak je tohleto? Nějaká sumka, jo? Vzor 95. Houbař, jo. Dobrý. Tak tady mám dvojitou pistolovou sumku, která se zapíná přes molé vazbu a já vyzkouším, jestli se mi do toho vejde zásobník do Sokoma. Pardon, tohle jsem si nepřipravil, ale když už to tady máme, tak proč to nevyzkoušet? Já mám tady jeden rozbitý zásobník, takže... No, sice ten zásobník je fakt velký, že jo? Ale vejde se tam. Takže už konečně nemusím nosit zásobníky po kapsách. Jo, to je úspěšný základ každého airsoftáka, mít nějaký taktické vybavení a nenosit zásobníky po kapsách, jo. Takže tady mám nějakou značku, proč to dávají zevnitř, z toho se to pak odstraním, takže
To by byla zásobníková sumka. Co mám v tomhletom balíčku dál? Aha, ok. Takže, první krabice prázdná, jo, dejme tomu. Tohle to by mělo být nosný řemení pro taktický opasek, jo. Na to, že jsem si objednal úplně nový, tak tady to je zalepený. Tady to je zase... OK. No, dejme tomu, to bude fungovat. Každopádně, měl jsem lehce použitý, jo, a přijde mi, nebudu komentovat. Takže tohle to si prostě z taktického opasku uděláte prostě vestu, chápeš? Nebo takovou hodně lightweight vestu. Budu na to přidávat, jak říkám, taktický opasek, pak bych na to chtěl dát nějakou sumku na nějakou radiostanici, na nějakého Baofenga, jo? Protože komunikace je důležitá, že? Takže tady mám další balíček, ten mi přišel z e-shopu armed.cz, jo? Tohle to je zalepený, takže to tak jako nerozbalím, takže musíme opatrně využít tohohle velkého nože. Tak. Doufám, že tady něco nepřeříznu. Něco jsem tady roztrhl. Co jsem roztrhl? Co to sakra je? Takže tady mám nějakou fakturu, to si schovám mezi důležitý papíry. Tady mám... Co pak je tady? Nějaká kartička. Ražba Doctegu, wow. Ne, nechci. Vevnitř nějaký papírek, jo. Odkaz na e-shop armed.cz. Aha, tak to mi asi k ničemu. Kámo, teď budu mít bordel zase. Takže sundám tady další igelit a samolepka, jo. To nevím, kam to dám, ale někam určitě, jo. Tak, tady by mělo být roztažitelný taktický opasek. Mělo by to jít od 100 cm až do 116 pro ty z nás, kteří nejsou úplně nejhubenější, což jsem třeba já. Když mě by to mělo plus minus sedět optimálně, protože já jsem se měřil a mám nějakých 95. Tady na tu molé vazbu po stranách budu přidávat sumky, pistolový pouzdr a tak dále. Jo? Takže to by byl druhý balíček. Hodím tady za sebe igelit, protože já velice rád uklizím. Ne, ale prostě, víte, takže tady mám třetí balíček, jo. To jsou ještě takový ty nezáživné věci, které nikoho z vás nezajímají úplně. Cože? Co v tom může být? Lájo, ty řekl unboxing za 13 000. Jo, říkal jsem unboxing za 13 000. Všechny důležité věci tady budou. Akorát musíte chvíli setrvat, než já se do toho teda dostanu. Dobrý, nerozřízl jsem to, jsem frajer. Takže, co pak máme tady? Kromě třeba faktury. Jo, tak tohle to už je od Astexu. A teoreticky by tady měla být dvojitá stehenní sumka, pouzdro na jeden pistolový zásobník, odhazovák na prázdné zásobníky a doprava. Dopravu jsem nechtěl. Platí. Takže tady mám jedno pistolový pouzdro, který já bych teoreticky používal na snajperku. Zásobník tam padne jak ulitej, doufám, že nebudu přesvícený. Vypadá to, že jo, uvidíme. Takže na zásobník to padne úplně dokonale. Tak, potom co je tady dál? Předpokládám, že tohle je odhazovák na zásobníky. V tom budu nosit juice jako Švandík v Ivoryho videu. Švandíku, co pak toto je? Taktický juice? Ty vole, to si nedáme klíče. Poslední Areny Phoenix, posledního jeho videa, tuším, anebo to byla první Arena Phoenix, ale prostě, kdyby vás to zajímalo, jo, tak Ivory Švandíkovi ten juice vychlastal. Napráskám ho, jo, tady do videa. A Švandík už to samozřejmě ví,
napráskal na akci. A tady by mělo být... Tady by mělo být velký pouzdro na stehno, na zásobníky do AKčka, do M4, jo. Taková. Já jsem se rozhodl, že chci prostě stehení, abych na tom taktickém opasku nenosil jako půlku svých věcí. A uvidím, jaký to bude, jak to dopadne, jo. Takže já si to tady hodím někam do boku, jo. A vytáhneme další balíček, jo. Tentokrát už to pro vás bude trošku zajímavější, protože se bude jednat o obchod, který hrozně moc z vás zná. Bude se jednat o Anareus, jo. Takže, co pak máme v balíčku z Anareusu? Tlakovou nádobu. Ha. Jsem vám tady trošku lehce vyspoileroval, co tam bude, jo. Kartony se otvírají líp než igelitový pytlíky. Já neumím řezat normálně. Já jsem ty unboxingy nedělal tak dlouho, že neumím otvírat balíky. Pojď ty svině. O 2 hodiny později. Krávo. Kámo, to mají jak zabalený. To mají zabalený i pro ti budoucímu majiteli. Prostě ty hajzle, ty budeš vyhazovat za airsoft tolik peněz. Ne, nebudeš. Jsem to... Už přejíždím bublinkovou folii, už se tvoří bordel. By the way, tady, jak mám za sebou roh, jo, tak tam není jako moc místa. Takže máme tady hromadu kartonu. Potom tady máme nějakou fakturu. Kolik tady bude věcí? 5. Jo? Takže čistě teoreticky by tady mělo být 5 věcí. Tady máme první věc, jo? První věc jsou vysoce kvalitně zabalený PMEGový zásobníky od značky Amoeba, jo? Jo, tady jsou prostě ty zásobníky, jo? A nemám zbraň, do který bych je dal, takže já jsem si koupil zásobníky do zbraně, kterou nemám, jo? To je jako hrozně moc chytrý, ale již v budoucnu za měsíc, za 2 uvidíte, z jakého důvodu jsou to klasický, je to z ABS plastu, nejsou to žádný polymerový, protože jsem se nechal doporučit tyhle ty zásobníky od Ivoryho, jo? Takže zásobníky vrazím sem. Kámo, to je těžký, jo. Potom tady mám další balíček a to mám Tokyo Marui Socom zásobník, protože Tokyo Marui zásobníků není nikdy dost, jo. Takže tady mám, to bude můj 3. funkční zásobník do Socoma. Následně tady mám Green Gas, protože mě prostě dochází, tak jsem musel vzít další, že jo. Potom tady máme do Socoma 0,36 od BLS Bio, jo. A poslední balíček, který je tak zvláštně zabalený, tak by měly by tohleto být 0,28 od Gardru, opět biokule, protože jiný jsem na Anáči neviděl, jedná se o 0,28 do zbraně, kterou nemám, jo, takže prostě jsem si nakoupil zásobníky do zbraně, kterou nemám, kule do zbraně, kterou nemám a pouzdro na náboje do zbraně, kterou nemám, jo. Takže pokud vám schválně pište do komentářů, co si myslíte, že mě čeká s tímhletím a s tímhletím, jo. Jo, by the way, ty PMEGový zásobníky mají kapacitu 140 kulí, jo. A je to do elektrik. Což předpokládám, že asi všichni z vás vědí. Takže, já si tady budu muset teďka odložit pár věcí, abych udělal místo pro poslední balík. Takže uhneme kule, uhneme plyn, uhneme zásobník, uhneme další 3 zásobníky, uhneme sumky, to nebyla sumka, taktický opasek, sumka, nosní řemení, 2 pistolová sumka, stehenní sumka na M4 zásobníky,
univerzální. Potom uhnu pásek a mám tady poslední balíček, jo. Poslední nejdražší balíček z tohohle balení, jo. Pokud počítáte správně, tak ty balíčky mě vyšly na nějakých 3300 vyjma toho balíčku z Anáče. Balíček z Anáče zásobníky mě vyšly asi na 15 celkově, když počítám jak marujácký, tak ten. Takže tam to vyšlo asi na 2000, takže v tom jsme celkem asi za nějakých 5000 plus minus, pokud počítám správně, to je odhad, jo. A potom tady máme poslední balíček, co nás zajímá. Co je v tomhletom balíčku tak drahýho? Řeknu vám to tak, že ten balíček má nějakých 800 gramů, jo. 700 gramů, kecam. A budu velice rád, když se do toho dostanu. A kdo z vás hádá, že v tomhletom je v téhletý kartonové krabici se schovává nějaká zbraň, tak si čistě teoreticky si myslím, že jste vedle. Tenhle ten balíček ke mně cestoval z Holandska. Z jednoho oficiálního e-shopu, jednoho naprosto předraženého produktu v Čechách. Doufám, že to rozjebu. Mám z toho radost tak malý dítě z tohohle. Takže. Dobrý, já tady foním jak malý děcko. Takže je to tam, já už ten balíček vidím, jo. Ne, netečou mi slzy, prostě mě svědí v oči. Napiju se kávy. A jdeme tahat balíčky, jo. Takže, tady máme první balíček, jo. To je ten nejdůležitější. Potom tady máme ještě jeden balíček, jo. Taky to před váma schovám. A další miniaturní věc, kterou před váma taky schovám, jo. Takže faktura. Faktura je na internetu. Ha! Tady je pouze seznam z tohohle balíčku, jo. Lidi, jo. Tohleto balíček hodím pod sebe. Správný prasekálí pod sebe, že jo? Vy to teďka ještě stále nevidíte, že ne? Vidíte karton. Takže lidi, máme tady 50 nebo 64 GB paměťovou kartu od SanDisk Extreme, jo? To je taková první věc, jo, z toho balíčku. Potom, což už nejspíš napoví tomu, co bude v tomhletom balíčku, tak tady máme tady kartu do GoPro, nebo na baterku do GoPro. Nevím, jak to vidíte v tom rozlišení, jestli vidíte, co se tady píše, jo. To je název té kamery, do které si to kupuju, jo. Lájo, ty si vyspoileroval, že jsi skoupil kameru. Och můj bože, ty hovado. Takže. Koukám, že Holanďani to velice rádi zabalují do spousty a spousty obalových plastových materiálů. Takže lidi, čuč na to, jo, čuč na to, jo. Tady mám mikrofon, ze kterého nahrávám a nejspíš ho budu používat jako zvuk z něj. Čuč na to, jo. To je prostě moje nová kamerka, která by měla zaznamenávat moje první nahraný gameplay z Airsoftu. Ano, nějaký první gameplay už svoje mám, ale ne natočený, jo. Takže lidi, jdeme na to, jdeme se kouknout, jak to vypadá. Ano, jo. Neviděl jsem žádný gameplay nebo žádný unboxing úplnej, takže jdeme na to kouknout, jo. Takhle vypadá futrálek na to, jo. Prostě je sexy ochranný futrálek, jo. Tuším, že dřív to k tomu nedávali, že GoPro 8 ještě dávali do těch takových kostek. Tak. Hustý. Vám to ukážu, jo. Takhle vypadá to balení.
Je to sexy jak hovado. Tady mám druhou baterku. Mám tady USB-C kabel. Jeden nějaký klip na to, na nějaký zahnutý povrchy. Potom tady mám ten hajzl, do kterého se to všechno upíná, že jo? Plastovej. A jeden šroub. No, co si budem vybavení u mojí Niceboy Vegy bylo teda větší, ale tak tohle to není Niceboy Vega, že jo? Budu si k tomu dokupovat spoustu mountů, který budu kupovat z e-shopu Mobilní režisér. Už mám vybraný mounty, který tam budu brát. Kvůli Airsoftu, že jo? Na čepici. To je ten nejvíc smart, takže tady to máme vybalený, jak to vypadá. Tak. Tady je ten přední displej. Je to poměrně těžký. Ta kamera je poměrně těžká oproti té Niceboy Vega. Je to fakt znát, což jako mě překvapuje. Takže já jsem zvědavý, jaký tohle to bude mít obrazový výstup. Budu to samozřejmě hnedka po tomhle videu si s tím budu hrát. Musím z toho odebrat panenskou blánu, ano. Takže, co pak mě zajímá? Tohle mě nezajímá. Tady je nějaký... Jak ono se to otvíralo? Tak a teďka to rozjebu lidi, jo. Na video to ještě rozjebu, jo. Nebo si to možná radši vygooglím. Lájo, ty to skurvíš. No. Já se podívám do manuálu, jak to otevřít. Má to jít dolů. Jinak tyhle ty kamerky už od GoPro 8 mají ze spodu ten mount, jo, ke kterému se to prostě přidělává, takže to ušetří nějaký relativní místo a nemusíte k tomu kupovat ten velký, jak se tomu nadává, ten, jo, dobrý, takže tady to máme otevřený. Sem se dává microSDčko, paměťovka, a máme tady i USB-C napájení, který já budu řešit a budu si k tomuhle kupovat jiný dvířka, protože a poněvadž protože u Airsoftu musíš napájet za běhu, že jo? Protože jinak by se ti to vybilo a nechceme přeci jen, aby se nám to vybíjelo za cesty, jo? Takže lidi, tohle byl můj unboxing nových věciček, který já budu následně používat v Chabařovicích na další akci v ČFA aréně Chabařovice. Jo, nějak tak se to jmenuje. Odkazy na akci ještě nejsou, protože ještě není vytvořená událost na Facebooku. Já vás o tom když tak budu informovat na mém Discordu, který mám v popisku videa, jo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Mně se samozřejmě líbí nové věcičky. A nezbývá mi nic jiného, než se s vámi rozloučit a uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Snad už to bude nějaká recenze. Nebo to bude nějaký funny video. Nebo to už bude první gameplay. No, to mi napište do komentářů, co si myslíte, že bude další video. A ten z vás, kdo to trefí, tak následně dostane srdíčko, jo? Dám vám srdíčko tomu, kdo se trefí s tím, co máte očekávat v nadcházejícím videu. A ty srdíčka budu dávat před vydáním premiéry dalšího videa, jo? Takže se mějte všichni fajné a do příště už ze sebou musím sakra něco udělat. Co to je za vlasy? What the fuck?